Tady zdravím, po delší době zase u ETS. A dneska se pojede tady od Starima. Tady se tak pěkně pohrkáme tady těma dělorama. Vezme se tady nejdelší trajekt, který ještě ne? Tak ještě. Kde pak je? Tak sem se bude hrkat. Bude natrajektováno. Určitě to dovojitím. Tak jedem. No, zlatý klub. Tak tam mám 110, vjedu sem a tady mám 40, jo. To si dělá ciciny, ne? Jo. V žádném případě 40 nepojedu ani náhodou. Tak asi pojedu. Ale Kemo, máš tady 40, tak aspoň těch 40 jeď, ty vole. Tady ty je skvělý, tady ho ani nepředjedu. Když já tak nerad dodržuju rychlosti. Akorát nechápu, proč tady je 40, když ve městě bylo 110, ty kokos. No a přes přejezd jedu 50, tak to je mama kami, ty vole. Teď vlítnu do města a budu tady zase mastit 110, ne?
řízek. Počkej, tak já taky budu na dvojitých čarách předjíždět, ty kašpárku, počkej, ty jo, jaký nám. Prkínka s mapou. Tady jsem chtěl potlakovky. Do prdele! Tady to je to N-ko tady. No se netrefím ani na N-ko, ty kokos. Ups. Nech ty obrubníky.
Nějak rozhoupal. Mám to benzín, ne? Odprkený ohrady se sloupkem.
myslel, že akorát minu, no, neminu. Tak jo, jo. Že mě nakouří, no jasně, idiot jeden. Ty vole, já ještě ani nesvítím. Já nemám rožnutí ty? Nemám. Je pato. Co pato? Proč pato nemám? No, to už je jiný šejnění. Je pato, že jsem měl vypnutý ten? Křídla. A rampičky byly vypnutý.
No prkený ohrady. Sakra. Zas jiný tlačítko. Zajíždět nechce, tak doufám, že v nejbližší době potkám normální hotel nějaký. Ještě kávičku. Thank you.
tam objevil. Jo, tady jsem zapomněl sjet, tak to víš. Teď si mě tady dává. Sakra. Když jsem zapomněl sjet na mýto, tak si mě tady teďka vychutnali, tyjo. Já bych to potřeboval hoši trošku urychlit. Nešlo by to? To se asi neprotáhne. Jo. Tak jeď tam ty tady trlíku. Za vás tady bylo. Jsem se bál, že tady strávím Vánoce. Jo, nezajede se na mýto. Tak to pak dostanete si žrat dvakrát tolik. Co dvakrát? To aspoň pětkrát mi to tady zkasírovalo. Tady ještě k tomu samá díra, takových peněz jsem zaplatil.
mágica e domadores. Ria quem puder. Thank you.
ty vlny, to mají hezky udělaný. Jak se to tady mlátí v tom kotlíku. Ty vole, co jsem tady zase chytil? Aha. To tady chytilo za to, jo. Takový kousíček a ono mě to nepustilo, jo. Ty krásko. No prčic, ty vole. Já jsem místo bych podřadil, tak zmáčknu screen. Šup, šup. Jajo, už bych nedobrzdil ani náhodou. Ten na každou prdel dát tady ty retardéry, ty vole, to je neštěstí, ty bubliny, ty vole. No, trajekt už čeká.
Tak, co mě to tady nabídne, kam? Tak tohle určitě ne. Taky ne. Taky ne. Ještě tady na, tady ty, na tohle trajektování já jsem skrytej talent, ty kokos. Jo, tak tohle asi bude ono. Ještě fous. A jo, tak to by měla být tady tato. To by mělo být jediný. Tak uvidíme. To je zrovna ono, ne? Javul. Tak, tohle je to další překladiště. Busan Kiškaj. Tak a to by měl být on. Sakra, ti tady mají prudkej vítr. Servis, tak to si se hned zajedu. Jo, ustají se do Brandejsa.
Tak, jak to vypadá s dobou dodání? 32 hodin. Jo, tak to si tady ještě... Ne. Tak to tady dám ještě 20 rovnou. Tak, paráda. No, tak to si děláš prdel, ne? No, jo, jak... Ty kokos, co to je? Potom se dá jezdit jako jo. Ty vole. Tak tady to video přitáhne hodinu, protože tady tohleto se asi vyplatí to. Ale hele, ponorka, autobus ponorka. Ty kokos. Ne hovno, to je ten frajer, co jsem mu předjel. No jo, to je samý Nautilus, ty vole. Dívej. Jsou frajeři. Se může taky přes vodu. Ale teda si má balóna, má to tady fajně sloumá, ty velké fofr, ty kokos. Trošku neukočírovali, ne, s tou rychlostí těch balónů. Já zpomalím, už se nerozjedu. Tak ty kokos, tak to nedám ani náhodou. Ty vole, a dopráví, dopráví. A už jsem... Já jsem v té samé prdeli, jak tady kluci vedle, ty vole. Jau. Jo, tak vy jste teda kolíci. Vy
to projedete, já to musím objíždět, ty volko. Nakonec zjistím, že jsem si tam někde mohl dostat na most a mohl jsem to si po mostě, ne? Ty krásko. No, teď to říkám, a už jsem v prd. Počkej, to jako můžu takhle přesto jet? Ty vole, to je hustý. Ty vole, ne. No, ty vole, teďka spadni a půjde to v prdeli, ne? Ty vole, au. Ne! Ty vole. No, tak ještě, že jsem si vypnul to poškození nákladu, protože tady bych to teda v žádném případě nedovést cajk. Když vidíme, jak tady projítím oni těma šutrákama a já to musím odjíždět, protože já to přesně rozsekám. Jo. Ne, to, ty kokos. Ty vole. Tebe si dám takhle. Myslím, že to taky dám vodou. Když oni to dají vodou, tak já to zkusím taky. Jak to, že oni to dají a já to nedám? Tak jo, ty vole, tak já jsem v prdeli. Takže já to musím vzít po lávce. Do pjordele. To vezmou pod hladinou, oni si hrajou na ponorku a já nemůžu, no to je nefér tohle.
Tak tady člověk začíná vážně uvažovat o zdravým rozumu toho autora týhle mapy, ty vole. Já jsem toho rozumu taky moc nepobral, když jsem se na tuhle cestu dal, ty vole. Zkusíme ještě jednou dát to na prkna. Tak buď bych jezdil kolem útesu jak odsaz, anebo prostě matko přírodo, ty to vidíš, ty vole. Za to jsem si myslel, jak je to pěkně udělaná mapa, jak je to rozsáhlý, jak je
A přitom ty vole tady, no už vím kam nebudu jezdit, vole. Tohle je poprvé a naposled, co jsem se sem vydal. Tak jo, hají, hají, buci, buci, vole. Vypadá to, že jsem se měl asi na začátku přešoupnout tady nahoru na ten most a je tady po tom mostě. No a drží. Kam, jakým směrem teďka stojím? Dobře stojím. Zpátky. Ne, tady ne. Tak. Snesu se. Kde je to město? To je tady. Tak a snesu se ke městu. Aj vlaječky mám tady vzhůru nohama z toho všeho. Už ani ty vlaječky to nechápou, co to je za mapu. Nebo co to tady autor vytvořil. Kdo tuhle mapu bude jezdit, nebo jestli tu někdo jezdí. Tak jsem. Ani za zlatý prase. Ale co proskoumám, co budu ti proskoumat, bude tady tato oblast. Vedle těch šílených tady těch nesmyslů.
jestli se sem dá dostat normální cestou, ale asi jo. Trajekty tady jsou vyznačeny nějakým způsobem. Už se tam měl dostat, ale asi... No je to mazec, no zkrátka. Takže čus, bus, autobus.